Nazdar lidi. Posledně jsme si tady rozloučili pod schodama a chtěl jsem jít lovit toho hráče a říkal jsem si, že on nejspíš se neodhlásil, protože jsem ve zprávách neměl žádnou informaci o odhlášení, ale podle mě spíš umřel. Protože kdyby se odhlásil, tak by tady přece muselo být, že jo? Tady je, že se poprvé přihlásil, tak by tady muselo být, že se odhlásil. A jelikož on se neodhlásil, tak předpokládám, že ho kousl nějaký zombík a umřel. Jsem plnej. Potřeba otvírák. Otvírák, otvírák. No a my teďka budeme pokračovat dál, nebo spíš zpátky, protože už jsem našel stěnu vlevo a vepředu a vzadu. Takže půjdeme najít tu poslední stěnu, aby jsme si udělali představu, jak velký tady ten svět vlastně je. Počkejme se ještě tady. To je hustý. To je hustý. Kaktus! Atik. Co je atik? Vez tu pryč. Mohli by mi sem dát zase nějaký supply. To by se mi líbilo. Ve těch trubičkách asi nikdy nic nebude, co? Hned abych se tady někde zabydlel. A do nějakých z těch trubiček si ukládal svoje věci, jenže to hrozí, že někdo přiběhne a vybílí nám to. Takže to ne. Takže to bude mít radši všechno u sebe. A co neunesem, to sníme. Třeba tu nějaká. Já jsem si chtěl chrčit zombíka. Tady je. Tak pojď. Ne, to si děláte prdel. To si děláte prdel, tam je ta věž. Dotrucovat. Ach jo. Se té infekce nikdy nezbavím. Nikdy. Ej, pozor, tady s tím bych si neměl moc hrát. Když kliknu, tak se tuhej. Tak. Tady je nám bezpečno. A jelikož je nám tady bezpečno, tak si dáme shop. A něco prodáme. Necháme si 4 vody, jednu prodám. Pak musím prodat tu bouchačku, ale na to musíme opatrně, ať si neprodáme tu naší, ale tam tu blbou. Takže chceme toto. Aha, to nejde prodat, takže to tady někde zahodíme. Třeba tady. Najdeme si nějakou zašívárnu, kam budeme házet binec. Kam se tak zašijem s naším bincem? A tady to bylo dobrý, tady jsem to házal i posledně. Nebo před... Ne, to tady nebylo. Kde to bylo? Kam já jsem to jenom házel, ten bordel. Jo, to bylo tady v té přední věži. Tady. Tady a tady za zatáčku. Když to tady někdo najde, bude mít velkou radost. Akorát zrovna nikdo není online, tak mu bude mít asi smůlu. Co ještě vyhodit? Si můžeme asi všechno nechat. Akorát
Okay, ale musíme najít nějaký otvírák. Tohle budu prodávat, možná i nějaký ty granáty bych mohl prodat, jestli to půjde. Jestli to půjde, jakože asi ne. Jakože asi ne. Tady si vidíme na zem bouchačku. A prodáme tady tu druhou. Right to sell. Tak. 200. To se hodí. Tohle asi taky nepůjde prodat. Hej, ale mohli bychom to možná namontovat i na tuhle srandu. Akorát do téhle srandy nemáme náboje. Ne, dáme to na AKáčko. Jasně, že jo. Čup. Čup. Vytuněný AKáčko. Tady tu MP5-ku asi prodáme. Co s tím? Ukaž, je to pěkný? No, je to pěkný. Prodávají se tady náboje do MP5-ky. AKáčko. To je takovej dlouhej. Tady nemají do MP5-ky náboje. Jsou krátký, bla bla bla. Škoda. Tím pádem sorry MP5, ale pokud budeš prodat, tak tě taky střelíme. Jakože asi nepůjdeš, nikde tě tady nevadí. Máš štěstí. Máš velký, velký štěstí. No a co s tebou? Co s tebou? Děvče. Pryč. A vypadá hezky, MP5 je pěkná vůchačka. A že mi to líto tady nechávat. Ani ten Magnum. Nemůžu prodat, to je blbý, to je blbý. A tady mám spoustu věcí, tyhle bych mohl prodat. Tohle si nechám, tohle je důležitý. A ještě tady mám nějaký jídlo. Jsou tady tyhle lopatu. Pricní. To celkově nejde moc prodávat. Tohle prodáme. A tady ty krompáči a tady toto všechno si musím nechat. Granáty tady očividně taky nejsou. Bych chtěl nějaký s velkou ochranou. Čepičky. Čepičky nezbírám. Hej, ale tady tuhle jsem asi někde měl. Asi. Teď tak matně vybavuju. Tu mám na hlavě. Tu mám na hlavě a tady mám nějaký náboje. M9-kový. M119. Nic zajímavého. Ty granáty smoukový tady. Ha, ne, ty vyhážem někde. Teď se mám klikr tím granátem, to bychom lidi skončili tady na místě. No, tohle všechno necháme tady. Bouchačku zahodit. Smoukový granáty vyhážem, toto taky vyhážem. A aspoň s tím bude sranda. A, už nám vzala ta MP5, už mi nemusí být líto, že jsem mu vyhodil. Tak. Ještě zkusím prodat ty náboje, některý. Akorát já se musím přehodit sem. Tak, náboje, co tady máme? G nemám, takže to můžeme prodat. Šup. No počkej, to nejde prodat, oni náboje nejdou prodávat. Je.
Už vím, proč je schraňuju všechny. Je budem schraňovat a potom je začnu vyhazovat. Jop. Jop. Dobrý. Dost dobrý. Dívejte se na toho zombíka. Tam na mě čeká. Airspawn randomní teleport. Tak jo. No a vzhledem k tomu, že jsme zase nemocní. Žádnej supply nám tady neto. Ej, co to bylo za body? Hustý. Bylo tady skoro 10 000 hráčů. Na to, že jsem tady sám. Au. No a my jsme říkali, že půjdu objevit tu poslední stěnu, která bude tady tím směrem. Už jsme byli tam, tam, tam tím směrem je ta základna, ta je dobrá, tam jsou ty zelený, ty luty, ty jsou hodně užitečný. Hej, je to smazalo. Hehehe, vidíte, jak jsem mocnej? Hopa. No, pojďme najít tu stěnu. No a pak asi budu chodit pravidelně tam k té základně. Vybírat ty zelený luty, protože tam jsou bouchačky. A bouchačky já rád. No to stěna je... Zdrhej, hop! A, jsi na lechninu, na lechninu jsi v bezpečí. Já jsem rozbil leknín. Umři. Já se půjdu zkusit někam vyspat. Jsem tady sám, takže by to mohlo... Tuc. Ježi, já jsem minul, zase jsem minul. Umři. A musím nechat zamířit pistolku. Střílet od pasu není moc ekonomicky výhodné. Pit. Mrázové odolení. Došly náboje, onem. Tak jo. Došly náboje tady do toho. Rychle pryč. Ha, tady se můžu schovat. Vybít, vyhodit, nabít, říkám, nabít. To můžeme taky nabít. Mám do toho náboje? Nemám, já nemám. Počkat, možná 5-7. Fakt, že já do toho už nemám náboje. Yeah. No nic. Switch. Už mi došlo jídlo, to je hej, abych tady mohl koupit jídlo. Shop. Food. Drahý. Food 8, food 6, food 8, 8, 8. Toto si koupíme. Zásoba na cestu. Já jsem chtěl použít ty smoke granáty. Aha. Jo. Když to hodím do vody, tak to asi moc čoudit nebude, co? Myslíte, že mě ti zombíci uvidí, když to tady začoudím?
Pojďte, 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 pojďte. Vůbec nic nevidím. Je tam, je tam, je tam, je tam. Chcípni, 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 chcípni. Kouř se rozplynul a on furt ještě žije. Že co to je za zombíka tady toto? Že to je jasný, tam jsme viděli hned, byla ta stěna. To znamená, že my jsme v takovým levým, můžeme říkat dolním, a tam je horní roh. Že v levém dolním rohu je tady ochrana a v pravém horním rohu, což znamená úplně nejdál, jak to je, je základna se zelenýma lutama. Špatně sprintuje chlapec. No lidi, dneska to necháme jenom na takový rychlodíl. V příštím díle se vydáme zase asi zpátky nahoru do té vojenské základny. Nabrat tam ty zeleny. Ať si zase něco nahrabem. A uvidíme, snad co se někdo připojí ještě. Protože já bych teďka už rád lovil nějaký další hráče. Jsem na to tak dobře připravený a ono nic. Tak počkáme si zase na další supply drop a budeme ho najít. Společně se sejmutím nějakých hráčů. Zatím čau.